Dne 9. září 2024 jsem našel v mailové schránce zprávu, kde je jako autor uvedena kapitán magistr bakalář Lenka Belblová, vrchní komisař, krajské ředitelství policie v Plzni. Budu se její zprávou postupně zabývat a kde to bude nezbytné, tak i reagovat. Začnu následujícím sdělením. Cituji. Podání včetně příloh byla řádně prostudována. Vyplývá z nich následující. V dubnu 2020 jste byl kontaktován místním zprostředkovatelem práce s tím, že se úřednice magistrátu v Plzni Ilona Dvořáková snaží získat váš soukromý telefonní kontakt. Z podání dále vyplývá, že Ilona Dvořáková vám uložila povinnost uhradit částku v souvislosti s administrativním úkonem. V tomto případě nebyly zjištěny žádné skutečnosti důvodně nasvědčující spáchání trestného činu. Nebylo však ani shledáno podezření, že by byl ve věci spáchán přestupek nebo jiný správní delikt, odůvodňující postoupení věci jinému příslušnému správnímu orgánu, je to pouze vaše konstatování vztahující se k písemné, posléze e-mailové komunikaci s úřednicí magistrátu. Podle tvrzení Dvořákové, Peteříkové a Dezortové z oddělení vymáhání pohledávek jejich úřad údajně nemůže komunikovat e-mailem. Z toho důvodu mě poslední úřední korespondenci poslali písemně na doručovací adresu, i když ví, že si to tam nikdy nikdo nevyzvedne. Cituji z jejich vyjádření. Na vaše podání vám bude odpovězeno písemně na adresu pro doručování, neboť jsme povinni postupovat v souladu s daňovým řádem. Paragraf 40 zákona číslo 280/2009 sbírky. A v duchu stejného daňového řádu tvrdí, že komunikace telefonem je povolená, tedy alespoň se toho dožadují. Cituji. Dobrý den, zašlete mi telefonní kontakt na vás, zítra vám zavolám. Děkuji, Ilona Dvořáková. A pak ještě v dalším e-mailu. Sdělte telefonní kontakt. E-mailem nelze více upřesnit. Podle daňového řádu není nikde explicitně uvedeno, že by oddělení pohledávek mělo povolené komunikovat telefonicky a zakázané e-mailem. Ale z toho, co jsem zde uvedl, je zřejmé, že Dvořáková a spol. Mě od začátku tlačili právě do telefonického řešení něčeho, o čem jsem vůbec netušil, o co jde. Protože oni ani nenaznačili, co po mně vlastně chtějí. Tak strašně to utajovali, že o tom byli schopné žvanit do nekonečna na nezabezpečené lince veřejného mobilního operátora. O rychlost řešení určitě nešlo, protože od prvního kontaktu uplynuly 4 roky, aniž by oddělení vymáhání pohledávek vymohlo korunu. Mimochodem, co tam vlastně ty úřednice ty 4 roky ve věci dělaly? Musím se také pozastavit nad tvrzením Lenky Belblové, že jak ona tvrdí, je to pouze vaše konstatování vztahující se k písemné, posléze e-mailové komunikaci s úřednicí magistrátu. Já jsem s magistrátem nikdy nekomunikoval písemně v této věci, nevím, kde to policie sebrala, když, jak oni tvrdí, postupují řádně. A tady jsem se dostal do bodu, kdy se rozcházím s názorem vrchního komisaře Lenky Belblové. Pokud podle daňového řádu není možné, aby se mnou oddělení vymáhání pohledávek komunikovalo e-mailem, pak logicky není možné, aby projednávali úřední záležitosti telefonicky na nezabezpečené telefonní lince mobilního operátora. Jinak řečeno, mezi jednáním oddělení vymáhání pohledávek a daňovým řádem je zjevný rozpor, který ovšem vrchní komisař Belblová nevidí nebo spíše vidět nechce. Ona si odškrtla, že poslala něco jako odpověď a i když tím vůbec nic nevyřešila, tak to považuje za vyřízené, protože prostě něco poslala. Oportunismus v praxi. Mohl by se k tomu vyjádřit někdo kompetentnější z úředníků, než je vrchní komisař Belblová? Jednak rozhodnout, zda oddělení vymáhání pohledávek porušilo daňový řád, když mě tlačilo do telefonního rozhovoru, který daňový řád explicitně nepovoluje, a protože mám pocit, že ten úřad nejedná v souladu se zákonem, daňovým řádem vědomě,
tak bych také chtěl, aby ten úřad zveřejnil zdroj jejich informací k mojí osobě a aby mě byly doručeny veškeré informace, které k mojí osobě nazbírali. A za druhé, rozhodnout, zda ten úřad může s klientem komunikovat e-mailem, pokud se klient podepisuje elektronicky. Současný stav je, že to ten úřad odmítá. Vrchní komisař Belblová se tomuto důležitému rozhodnutí vědomně vyhnula. I když, jak ona tvrdí, všechna moje podání včetně příloh byla řádně prostudována. K tomuto druhému bodu ještě doplním informaci, že správní oddělení jiného úřadu, ale stejného magistrátu města Plzně, komunikuje a posílá e-mailem úplně všechno včetně rozhodnutí a nemá s tím žádný problém. Když pominu to, že hovor je možné odposlechnout třetí stranou, tak zde pořád zůstává ono projednávání závažné úřední záležitosti. Bez záznamu je problematické pozdější dokazování. A já mám, jak jsem popsal, převážně jen špatné zkušenosti z jednání s úřady státní správy. Ale k tomu se ještě dostaneme. Datum 14. září 2024. Roman Sekejka.